Jenomže Kajon to krásně prošel, už jde i do 16, dává pod sebe, dobře postavený Defe, ještě Neme tancuje v pokutovém území. Bartholomew je vtečovaná rána. Van zůstává v držení balónu, další nákop Purzy Tidise. Icha, Loubemíš do 16, tam naskakuje Neme a dává gól! Slovan se v 15. minutě ujímá vedení. Byla to krásná hlavička, let plav mu velice ladně se vznesl do vzduchu a zdánlivě úplně snadno a přesnou hlavičkou napnul síť. Tady to vidíme všechno. Tohle to byla přihrávka, která šla zcela přesně na křídlo. No a tu ptá. Už je v 16 a hledá Enemeho, ten hledal Višinského. Nového praporku, rozehrávka na krátko. Tupta už centruje, ostrý centr rovnou na bránu, Heča musel do práce. Volný přímý kop Michal Hlavatý, hráč, který v této sezóně vytvořil pro své spoluhráče už 25 šancí. Podaří se to nyní, ne. Teď trefil Kima, ještě střela z druhé vlny a je v brance, nádherný gól Ivana Bartholoměva. Slovan vede 2-0. No tak oba dva ty míče při libereckém zakončení padly do stejného rohu a jdeme přetlačen Defem, ještě je tady ale Višinský, Tupta, pád pokutovému území a penalta, takže se to skutečně vrší na Slovácko, navíc ještě žlutá karta pro faulujícího Siniavské. Takže Lubomír Tupta a Milan Heča. A opět ten oblíbený liberecký růžek. 3-0, třetí branka Tupty v této sezóně, třetí branka Slovanu v prvním poločase. Hvězda severu stoupá výš a výš, potvrzuje to také Lubomír Tupta. Páním při pátém rohovém kopu Slovanu. Se zadou může pálit Kajondo, pokoušel se technicky, další nádherný gól! 4-0. Tak určitě slunce v očích u gólmana, nepochybně, ale perfektní zakončení ugandského záložníka Kajonda. I u něj je to první gól v této ligové sezóně. Wow! Teď je tu ale krásný míč na Bartholomewa, ten si krkolomně zpracovával. Nakonec to nedokázal zalepit. Ševinský udělal to výborně, tečovaná střela. Heča má snadný zákrok. Se tedy bude...